Tak my tady stojíme s Jardou, Kotlár Security, Kotlárem. Co se dneska stalo špatně? Stalo se to hodně špatně. Už neměl jsem nastupovat do zápasu zraněný, to se nedělá. A já se všem divákům omlouvám. Zkrátka, mám srdce bojovníka a prostě musel jsem nastoupit, i když jsem byl zraněný. Nedalo to, nedal jsem to, protože mě za ten prst chytil prasklá šlácha, zlomenina, čeká mi operace a díky všem fanouškům, mám vás rád. Spousta fanoušků ten zápas neviděl, ale kdybych mohl v krátkosti popsat, jak jsi to viděl ty z tvojí perspektivy? Tak já už, když jsem spároval bez rukavic s Jindřichem Šugarem, kterýho zdravím, a tak dostával tvrdý údery ode mě, inkasoval a když jsem si zlomil tu ruku, tak jsem věděl prostě, že do zápasu, když nastoupím zraněný, takže mi to veme třeba 40% mojí síly, jo. A i tak, ani jsem si jako na to nevěřil, ale chtěl jsem prostě udělat zápas, aby lidi viděli, že nejsem žádný sráč, že mám srdce prostě a že to dopadlo, jak chce. MMA, tam se může stát cokoliv, mohlo to dopadnout hůř. Mám zlomený zub, teď mě čeká operace. Zub drží naštěstí, jsem nedostal pořádný úder, takže tak a hlavně, že jsem zdravý a že jdu po svých domů. Bereš to teďka ten spor mezi vámi jako uzavřený? Beru to jako uzavřený, svoje slovo držím. Markovi přeju, ať její dítě je zdravý, ať jsou dobrý rodiče, protože vím, co to je. Vychovat, být u porodu, přestřihnout šňůru a takové věci, jo, takže vím, co to je a přeju jim to prostě, ať to užijou naplno. Co jsi říkal na to, že vlastně na tebe vytáhl nějaké věci, co se pak dělo vlastně po tom, co jsi nebyl na kameře? Ale já se tomu doma směju, takým věcem, jo. Co bylo, bylo, já na to se snažím zapomenout. To je trash talk, to tam patří přímo do toho bizáru, jo. To všichni víte asi, že Clash of the Stars to je bizární organizace. Není to OKTAGON, jo, aby jsme se s tím mohli s profíkama prostě nějak měřit nebo tohle. Takže já se tomu směju a dali jsme si na tu ruku s Markem, že prostě na to zapomeneme, na tady ty blbosti a jde se dál. A nemyslíš, že to bylo za hranou tehdy? Bylo to hodně za hranou, co se stalo prostě, ale já teď mám před sebou důležitější věci. Čeká mě prostě něco špatného, nějaká cesta, budu teďkom dlouho pryč a chci, abyste všichni věděli, že vás mám rád, svoje děti miluju a mějte se, ahoj. Co tě čeká teďka, Jardo? Já se o tom nechci bavit, ale mějte se. Jdeš na dovolenou? No, nebudu to řešit. Dobře, měj se hezky.